za 18, druhý za 20 ve dvou. Já jsem psal k tomu těsně předtím, než to bylo, říkám, debata bude o ničem. Bude se jeden darebák vyjadřovat o tom, že druhý je darebák a oni jsou oba darebáci oba dva a jeden bude přesvědčovat ty lidi, že ten jeden je darebák a ten druhý je darebák a všichni to víme. Jo. Takže ty z toho samozřejmě nemůžeš takhle otevřeně říct, to musíš říct tak, aby to vlastně vyplynulo z těch jejich komentářů a z toho, jak se ta paní ptala. Mě celkem překvapila, protože si myslím, že ta komentátorka to celkem zvládla, ale myslím si, že 90% populace nebo možná 70% populace ta podstata z toho stejně jako zatím uniká, protože jsou tu dva tábory, tři tábory, jeden tábor 30%, jedna strana, druhá strana, dalších 30% a 40% je lidi, kteří nechodí volit, nebo 30%, kteří nechodí, protože nemají koho, ne, že by byli leniví, ale já myslím, že nemají koho a těch 10% je já nevím, pro, přísaha, SPD a podobně. A ti stejně, jednak otázka, jestli jsou schopni něco změnit, ale druhá věc, jestli chcou vůbec něco měnit. U pana Noční můry Okamury si to jistý nejsem, jo. Hele, jinak, přátelé, pokud už to teďka tady vidíte, tak se na Radku nezlobí za to, že to bylo... Ne, já se za to nestydím, já to říkám veřejně už dlouho. Tak Radek se tady zmiňuje o mém zhodnocení jedné debaty mezi panem Fialou a panem Babišem. Vy víte, že já tu politiku... Já prostě nejsem žádné partaji, ani nepodporuji ten či onen směr. Když už dělám rozhovory z politiky, tak protože si to přejete, chcete vyspovídat je jako osoby. A já jsem ten odkaz na toto video, pokud jste nezaznamenali, dal dolů. Takže se na to můžete podívat po tomto rozhovoru. Poměrně hodně lidí to vidělo, asi 70 tisíc lidí v krátkém časovém úseku. A mám na to takový zajímavý zpětný vazby. No. Radku, já tě tady srdečně vítám a zdravím tě. A moc rád. Děkuju. Natáčíme rozhovory, je to po nějakém čase. A řekni mi, než se pustíme do otázek od lidí, protože vy jste pokládali otázky Radkovi Novotnému, který je teda zakladatel projektu Pravda o vodě, ještě i cokoliv můžeš doplnit, také samozřejmě aktivista a komentátor společenského dění a tak dále, a tak dále. Tak mě řekni, jak se máš? No tak dostaneš klasickou moji odpověď, jak si zasloužím. Já si totiž myslím, že to tak fakt je, že všichni se máme, jak si zasloužíme. Jo? Že ono se to sčítá. Posledních 30 let si myslím, že spoustu lidí spolehali na to, že ti dva Japonci Samo a Seto za nás všechno vyřeší. A pokud se trošku podíváte do historie, tak politici touhletou strategii strašně rádi vnímají, protože v okamžiku, kdy se můžou postavit do role a říct, dejte nám moc a my to za vás vyřešíme, tak kde se podíváte dozadu a můžete jít hodně dozadu nebo ani netolik dozadu, tak je to cesta do pekel. Krásně to řekl kdysi, myslím, že Kryl to říkal, politikům se nevěří, věří se v lásku Boha, prostě to tady nemá co dělat. Asi jste to zaregistrovali všichni kolem toho, že za těch 30 let se vystřídali v podstatě všechny, já ti řeknu pravice, levice, výšiny, nížiny a v podstatě je to hodně často dost to samé. To je jedna věc a za to si ale můžeme sami, protože jednak jsme trošku zlenivěli, nechce se nám být aktivní, ty jsi říkal, že jsem aktivista, ale na rovinu, já si myslím, že moc velký aktivista nejsem, že jsem především normální občan, který brání sebe, svoji rodinu, protože vidí lumpárnu a je fantastické to, že, nebo bohužel je fantastické to, že ta voda je v podstatě takový průsečík a lakmusový papírek v podstatě pro dění, jak v té společnosti, tak v těch jiných odvětvích, protože oni to, co se děje v tom vodárenství, se děje i v těch dalších odvětvích. A v podstatě obrana proti tomu je stejná jako v tom vodárenství. A tomu se asi dostaneme v rámci těch otázek. Takže řeknu rovnou, mám se tak, jak si zasloužím. Mohlo by to být lepší, ale dělám proto všechno, co můžu, aby se měl líp a moje rodina by se měla líp a na rovinu i lidi, kteří jsou kolem mě nebo se mnou. Doufám, že to je i vidět na některých výsledcích. Ale ta situace se sune teďka směrem do záděle, protože zatím mnoho lidí ještě neprozřelo, ale lepší se to. Takže prostě taková je realita.
byl bych rád, kdybych mohl říct, že se mám fantasticky a že prostě jo, si užívám krásný života. Na rovinu potřeba bych naklonovat. Nedávno jsem viděl film jako Vejce vejci. Doporučuji všem, kdo se snaží nějakou nápravu a mají pocit, že to prostě nejde zvládnout. Jako Vejce vejci, pobavíte se a řeknete si klonovat ne, teda jo. Hele, spousty lidí teďka třeba vyhledává nějaké řešení a hodně se mluví o tom, jestli vůbec ta politika splňuje to, co má, protože politici nemají žádnou vyšší zodpovědnost. Jo, tady nějaký truhlář, který udělá nějakou chybu z neopatrnosti, tak je skoro hnaný k soudu. Politik, který svým rozhodnutím ovlivní desítky milionů lidí, si hvízdá. A vnímáš ty, že jsou teďka třeba v České republice nějací adepti do politiky, kteří mohou být jinačí v tom systému, v uvozovkách? Já si myslím, že dobře jsi to položil, ale ta podstata, odpovím na tu otázku, ale nejdřív řeknu, kdy to může nastat. Já si osobně myslím, že pokud někdo je schopen před volbama, všichni politici slibují a říkají, prosím vás, všichni napříč politickým spektrem to, co chceme slyšet. Ta forma mediální, jak se pracuje s mediálními kampaněmi před volbami, že to dělají PR-ové agentury, tak oni umí vyhodnocovat ten systém, ty jsi dělal marketing, já vlastně částečně ho dělám vlastně taky, tak vím, že prostě oni mají předem dané noty, co mají vykládat, aby zasáhli co největší cílovou skupinu. A dokud nebude zodpovědnost za to, co říkají před volbama a za to, že po volbách, jsou dvě varianty po volbách, že to nedělají a pak je druhá ještě brutálnější, že dělají přesný opak. Jo? A v okamžiku podle mě ta hranice je tam jasná, obě dvě ty varianty jsou špatně, ale v okamžiku, kdy ten člověk dělá přesný opak, tak je to podvodník, tak je to celé podvod, tak celý ten systém toho, těch voleb a toho, jak oslovovali ty lidi, aby jim v podstatě odpovídá trestné činnosti podvodu, podle mého mínění. Jo. Trestná činnost podvodu má uvedení někoho v omyl, využití toho omylu, provedení majetkové dispozice, obohacení se třetích osob. To jsou čtyři kroky, které jsou v podstatě trestná činnost podvodu. Když se budeme bavit o tom člověku, který má nějakou dílničku, tak tam ještě úmysl, neúmysl. U těch politiků je jasný, že to je úmysl, protože oni prostě to tvrdí, oni to mají na billboardech, oni to mají všude na plakátkách. Když se podíváš na prosím vás, je úplně jedno, jestli se budeme bavit o pravici nebo levici, nebo o tom zeleném, nebo o tom modrém, nebo oranžovém, jo, to je fakt jedno. Tady toto si myslím, že musí být postižitelné prostě trestním právem a pak má šanci, ti slušní lidi mají šanci do té politiky jít, protože budou vědět, že se jim nestane to, co se stalo teďka spoustu lidem. A teď bacha, já znám i v ODS slušné lidi. Jo. Já jsem třeba řeknu s paní Hebnarovou, což je starostka Kroměříže bývalá. Bránil vodárnu Kroměříž. Já to budu říkat hodně na tom vztahu těch vodáren, protože já za těch 20 let mám fakt s těmi politiky obrovskou zkušenost, z médií obrovskou zkušenost, ze soudnictví obrovskou zkušenost, z policií obrovskou zkušenost. Vyjmenoval jsem v podstatě všechny čtyři pilíře demokracie. A ono to funguje v každém tom odvětví podobně. A s člověkem, který je z ODS, jsme bránili vodárnu vlastně proti lidem z ODS. Jo. To znamená, není to o tom, že ODS je celá špatná, není to o tom, že ČSSD je celá špatná, že ANO je celé špatné a tak dále. Je to prostě o konkrétních lidech. Ale ti rozumní lidi zůstávají dole, oni jdou do té strany, protože i chtějí něco měnit dokonce. Jo. Jako tam, když se na tom zamyslíš, já taky nejdu do politiky, jo, ale ti, co tam jdou, takový ti dole, tak prostě tomu věří. Ty lidi mě oslovují, oni chtějí něco v té straně dělat a pak za mnou chodí a říkají, tam to nechce nikdo řešit. A to je dáno tím, že nahoru se tlačí už jenom ti, buď ty loutky, kauza dozimetr, kdy oni si tam dosadí svoje lidi, kteří prostě potom na těch rozhodujících pozicích tahají zapáčky, anebo psychopati, kteří prostě jdou po prachách, po notisku s kontaktama, po tom, že ví, že jeho ekonomický horizont je délka volebního období. A to je problém, že nahoře nejsou ti lidi, tam se netlačí lidi, kteří mají pochybnosti, kteří přemýšlí, kteří ověřují, protože oni prostě jsou soudní. A
Když se vrátím teď na základě tohohleto, když tam nebude ta trestná odpovědnost, tak když do toho vleze jakýkoliv slušný člověk, tak si myslím, že délka jeho schopnosti vydržet v tom prostředí a snažit se ho kultivovat je maximálně jedno volební období. Pak buď odejde, absolutně vyhořeli, jsem zvědav, jak skončí Jana Hamplová, anebo sparchantovatí. Jo, protože se to projeví na zdravotním stavu, anebo potom prostě rezignuje, vyhoří, anebo prostě sparchantovatí. To znamená, on se přizpůsobí tomu prostředí, protože jakýma lidma si obklopen, vem si 20, 10 nejbližších lidí, tak tohle to definuje tvoji energii, tvůj způsob myšlení, přemýšlení, jako i vlastně nějaký ekonomický základ, který máš, logický názor na svět. A teď si představ, že jsi obklopen lidmi, kteří jsou zvyklí kšeftovat s cizím majetkem beztrestně. Takže odpověď na tvou otázku je, můžou se tam dostat slušní lidi, ale dokud nebude zavedena trestně právní zodpovědnost, tak tam mezi nima nemají šanci. Asi jsem vás nepotěšil, ale já tady říkám fakt svůj názor, to je jedna věc. A na rovinu asi některé lidi nebudu moc, jako, že to nebude úplně všechno pozitivní, pokud půjdeme tohletou směrem, protože je třeba si říkat pravdu, jo? Když budeme vykládat, jo, jasně, volme teďka někoho jiného a podobně, když jsme to 30 roku zkoušeli. Jo? Děkuju. Hele, nejvíc si mě na tom je ten stav, že ten, kdo to může v tuto chvíli odhlasovat, jsou ty samý lidé, kteří z toho těží. To je ten průsek. A mě to připomíná takovou tu scénu, že jo, já jsem studoval historii a já vzpomínám na to, jak jsem byl pohlcený příběhem Olivera Crowla, jestli to vyslovuju dobře, to jeho jméno, a jak on vlastně, že jo, vyházel parlament a pak ho zase jako obnovoval a měl tam ty reprezentanty nebo ty lordy a on jim dal zadání, aby teda přišli s tou takzvanou demokracií, že jo, v té době to bylo trošku jinak. Oni přišli s tím, jak ta země má fungovat. A když tam přišel, tak oni řešili to, jak si udržet pozici a moc. Četl si Orwella 1984, ale určitě si to nečetl prostě častokrát, jo. Já jsem teďka našel audioverzi, máme ji na nadačním fondu Pravda o vodě celou v audioverzi a doporučuju každému. Tam je krásná situace, kdy oni v tom rozebírají logiku toho, jak funguje prostě společenský řád úplně jedno v kterém roce. A tam je to jasně rozděleno. V historii je to postaveno tak. Je určitá skupina, která je u moci, pak je střední vrstva, ve kterých se vždycky etabluje určitá skupina, která se chce dostat k té moci a úplně nahoru do té vrchní skupiny. A pak je prostě ta spodní část, která na ně maká. Jo? A jediný rozdíl v tom je, že pokud ta horní skupina dělá chyby, moc velké chyby, tak se té střední vrstvě podaří jako přesvědčit tu nižší spodní třídu, že prostě když je zvolí nebo když je dosadí do té, tak i oni budou hájit jejich zájmy. A v okamžiku, kdy se ti lidi dostanou k té moci, tak se na tu spodní vrstvu vykašlou, vyhážou samozřejmě tam ty, kteří tam byli předtím, zkusí přehazovat ty výhybky tak, aby to jelo k ním a začnou si chránit vlastní zadek. Tam, já to říkám tak, jak jsem to, přeložil jsem to do češtiny podle svého, jo, ale na rovinu, to tam je tak brutálně napsáno, tak přesně, tak výstižně, tak když se podíváš na to, co se tady dělo, já teďka nechci úplně řešit jako vojenské vztahy nebo něco takového, ale já mám pocit, že jsme z jedné zadnice vlezli do druhé zadnice. Jako jo. A ne my. My občané jsme před 20 lety slýchali na věčné časy a nikdy jinak. A teď už zase slýcháme na věčné časy a někdy jinak. A je to to samé. To znamená, když si vemu toho Orwella, tak je to hodně dobré. Fakt doporučuji všem si to poslechnout. Najdete tam takové ty lagy, takové to, co dneska vidíte. Já se podívám na pana Fialu a já jsem vždycky říkal, podívejte se na to, co ten člověk říkal v roce 2012, když se dostával k moci v ODS, jo, protože on je fakt vynikající, oni ho všichni podceňují, on není hloupý, on je velmi mazaný. On prostě říkal, co ti lidi chtějí slyšet. Aby se dostal k moci, on mluvil velmi rozumně o tom, jak to funguje s migrací, jak to je v rámci Evropské unie, jak co rozumného přišlo z Evropské unie. Jo, a tak. A ty lidi přesvědčil v té Odese, dostal se o stupínek výš. A takhle, jako kdyby velmi fikaně, velmi dobrou retorikou se dostává nahoru
No ale v okamžiku, kdy to začneš konfrontovat s realitou, tak on už vytvořil tolik důkazů o tom, že v podstatě je podvodník, že je manipulátor a že prostě jde touto cestou. A ten Orwell to tam říká, to je politik, který věří ve stejné chvíli ve dvě věci, které jsou protichůdné, on opravdu věří v obě dvě. A v tu chvíli, kdy se mu hodí, řekne tu, a v tu chvíli, kdy se mu to hodí, řekne tu. Doporučuju se na to podívat, ne proto, abyste potom někde chrlili orwellovské citáty, ale abyste pochopili, co se tady vlastně děje, aby jsme my pochopili, co se tady děje, protože se podle mě tímto směrem opravdu ta společnost řítí a to není dobře ani pro nás, ani pro budoucí generace. Budeme se o tom povídat dál. Přátelé, fanoušci, sledující, děkujeme, že jste tady s námi. A jsou to už 2 roky, co vysíláme, přes 2 roky, co vysíláme s vizionáři a outsidery, s lidmi, které si přejete. Já připijím takhle slavnostně zavařovací sklenici na vaše zdraví, protože tím jsme začínali. Takže i v Kuala Lumpur jsou zavařovací sklenice na zdraví, na vaše zdraví. A jinak pár informací. Mám tady otázky od lidí pro tebe, Radku, tak se do nich pustíme. Předtím odkazy na Radka máte dole pod videem. Mrkněte, jestli neznáte projekt Pravda o vodě. Také jsem vám tam dal odkaz na zmíněného Orwella, takže také můžete si poslechnout od Radka. A v neposlední řadě je tam odkaz také na živou akci. Přátelé, lístky ubývají, zbývá asi posledních 60. Proto, pokud se chcete potkat osobně v Praze 16. září, tak klikněte a doražte. Setkáte se tam například se Soňou Pekovou, s Anou Hogenovou, s Williamem Politikovičem, s Petrem Robejškem, s Janou Bobošíkovou, no a s dalšími. Já jsem dokonce Janu Bobošíkovou ani Petra Robejška tam ještě nestihl dát. Já tam musím zařadit, oni to odsouhlasili. No a další lidi, které máte rádi a které sledujete. Moc se na vás osobně těším. A taková vsuvka, možná se nám tam podaří křest mé nové knihy Vědmy, kterou jsem pro vás teďka dopsal a upravuju. Takže Radku, ty jsi také srdečně zván mezi VIP hosty, přijď se podívat, rád si s tebou potřesu rukou a s vámi všemi ostatně taktéž. Radku, pojďme na to. Na to zareaguju, prosím vás, já Tomáše znám, teď typnu 10 let, a známe se z činnosti, kdy pomáhal vlastně mi nějakou formou rozjet informování nebo osvětu záležitost činnosti nadačního fondu, protože bez osvěty a bez informovaných lidí by to tady nefungovalo. Byl jsem mimo jiné i na jeho osobních, jako fyzických akcích, nejenom, že jsem studoval věci, které prezentoval v rámci marketingu, a ono to má úplně jinou atmosféru. Jo? Jednak asi to znáte sami, že pustit si Pink Floydy na CDčku je dobrý, ale vidět je naživo je prostě nebe a dudy. Neříkám, že Tomáš je Gilmour, ale Waters, jo. Děkuji ti, Radku. Tak teďka už myslím si, že máme zaplněno. No, tak jedné místek mi tam rezervuju, já samozřejmě rád zaplatím, to není problém. O to nejde, jo? To je fyzicky prostě, doporučuji lidi, pokud máte chuť a vlastně přemýšlíte o tom, co dělat, je dobré se potkávat. Tohle bude akce, kdy si myslím, že zase tam načerpáte sílu a energii i to, že to má smysl všechno řešit. Jo? Takže díky za to, že to organizuješ. Já díky za tvá slova, Radku. A pojďme teďka na otázky pro tebe, které tady připravili diváci. Tak, první. Jak se projevuje korupce v České republice? Je vysoká? Korupce v České republice se projevuje na 3 úrovních. Na úrovni úplně nejvyšší, to znamená na úrovni prostě celé vlády a v podstatě parlamentu, na úrovni ministerstev, na úrovni krajů, ale spíš bych řekl zastupitelstev, a v podstatě jde to napříč tou politikou. Velmi dobře to popsal, on se jmenuje Pan Čunek z KDU ČSL, což vás určitě zarazí, protože ten dokonce i veřejně v televizi na reakci na naše rozsudky, které jsme dosáhli ohledně vlastně vytunelování vaku městské vodárny vodovody kanalizace Zlín, což je takový precedenční rozsudek pro spoustu jiných vodáren, kde ty soudy potvrdili, že prostě organizovaná skupina se dostala k
tomu, že ovládla tu městskou vodárnu, že si tam nasadila svoje lidi do té městské vodárny. A ta organizovaná skupina samozřejmě za ní stál zahraniční koncern, který na tom potom dalších letadla tom profituje. No a že to prosím vás, já jsem to vždycky vysvětloval tak, jak to i ten pan Čunek řekl. On říkal, že to je korupce, já říkám, že to je systém trojských koní a že to stojí v podstatě na tom, že ty dveře do těch vodáren a ty dveře k jakýmkoliv efektům ekonomickým z České republiky se otevírají pouze zevnitř a otevírají politici. To znamená, pokud se dveře otevírají pouze zevnitř, tak ten koncern, to je prosím vás teďka jedno, jestli se bavíme o vodárenství, já to budu říkat na tom příkladu vodárenství, jo? Protože to je i o energetice, je to i o těch dalších odvětvích, tak ty dveře musel někdo otevřít, někdo musel přijít s tou myšlenkou, bude dobré peněžní toky a zisky z vody svěřit zahraničním koncernům a nechat si na hrbu povinnost financovat infrastrukturu, oni to lidi zaplatí a nám bude dobře. A ta korupce, prosím vás, neprobíhá jenom finančně, ona probíhá i v tom, že se opravdu dost drsně vyjednává o tom, že proto zvedneš ruku. A nejdřív je tam ten cukr, typu, podívej se, jsi zastupitelka, jsi z naší partaje, jsi ředitelka knihovny, ředitelka divadla. Pokud chceš další peníze na knihovnu, na divadlo, tak proto zvedni ruku, i když s tím úplně nesouhlasíš a ty peníze dostaneš. A pokud ten člověk nesouhlasí, tak přichází B. Jestli chceš zůstat ředitelkou, tak proto budeš hlasovat. To je konkrétní příklad, který znám. Bylo mi to řečeno tou ředitelkou toho divadla. Ona proto nehlasovala. A zažil jsem i z druhé strany, to nebylo o hlasování zastupitelů, ale o řediteli vodárny, který se proti tomu postavil, který jsme spolu byli v kontaktu, já jsem posílal informace, nevěděl jsem na jaké straně, když mě volal, že by se mnou rád sešel. Sešli jsme se a on říká, podívejte se, já jsem tady, já nevím, řeknu 30 let, už se nepamatuju, a já jsem tu vodárnu stavěl, my jsme to tady dávali dohromady a oni chcou pohřbít. A já udělám všechno pro to, abyste měli informace k tomu, abyste tu vodárnu mohl bránit, protože chápu, že to děláte správně. A já jsem v tu chvíli fakt nevěděl, jestli to je nastrčená osoba, která mě jako kdyby chce do něčeho vtáhnout nebo něco takového. Ale říkal jsem, já stejně budu říkat to, co je, takže prostě se s ním normálně pobavím. Tak jsme se pobavili a on mi nedal žádný insider, nic jako takového, jenom mi potvrdil, že to, co jsem napsal v těch materiálech, že je správně, že to vidí úplně stejně a říkal, můžete klidně říct, že jsme se sešli, protože já jsem jim to řekl, že se spolu sejdem. Za 3 týdny už nebyl ředitelem té vodárny. Jo? Za 3 týdny. On mu řekl, prostě nějaká nadbytečnost, něco takového vymysleli, prostě úplná blbost, jako jasná. Jo? A přišla tam loutka, která prostě samozřejmě už neprojevila zájem se potkávat. Ta korupce totiž prostě běží i v tomhletom stylu, nebo ve stylu politických stran, kdy tohleto, taky mi to řekl zástupce KDU, mi řekl, podívejte se, my jsme v koalici a my nemůžeme prostě proti tomu vystupovat. My v té koalici potom nebudeme. Jo. Takže já, když jsem šel do Senátu a zjistil jsem, že v Senátu má v tu chvíli, kdy jsme šli do Senátu s petici Voda je život a my se tam vrátíme, jako to se nebojte, jako já jsem jim to řekl. To říkal krásně Adolf Schwarzenegger, I will back. Jo. Já jsem jim to řekl taky, prosím vás, rozhodněte se, jak chcete, je to vaše svobodná volba. My jdeme dál přes soudy. My dál budeme sbírat důkazy, budeme je zveřejňovat, budeme dávat dohromady další lidi, seženeme 100 000 podpisů, 200 000 podpisů, budeme to řešit, dokud to nebude napraveno. Tak, ale vaše rozhodnutí svobodné je vaše svobodná volba. To byla nejdůležitější, pozor, toto bylo pro ty lidi v tom Senátu vlastně nejzděší, to oni se zděsili v podstatě. A ta reakce, kolik lidí zvedlo hlavu od mobilu a od těch lejster, jeden z těch senátorů mi říkal, pane Nutný, tohle tu větu, kterou jste řekl, to bylo nejbrutálnější, co jste jim mohl říct. Oni si mysleli, že se vás tím povrchním, takovým tím
tím všechno to procesně proběhlo, my odhlasujeme, že to je už všechno vyřešeno a tím ztratí ta petice nějakou, nebo ta snaha o tu nápravu, prostě nějaký drive a vy jim rovnou řeknete, hoši, rozhodněte se, jak chcete, my to budeme řešit i bez vás. A já říkám, ne bez vás. My už teďka díky té petici víme, kdo je kdo. My jsme to začali zveřejňovat a z těch 27, co obhajovali mandát, 9 z těch, co hlasovali proti, už tam nejsou. Volby do Senátu jsou co 2 roky. O tom, kdo tam bude nebo nebude, rozhoduje informovaná veřejnost. Kolik potřebujeme do majority, když dneska je tam nějakých 20 rozumných. 21? To už není nemožné. Jo, takže odpověď je, ta korupce je i samozřejmě tady, protože to, co jsme zažívali v rámci té petici, já jsem měl obrovskou výhodu, že 5 roků se mnou spolupracovala Jana Lorencová, bohužel novinářka, investigativní novinářka, která měla už 80 roků a měla svoje roky, ale studnice vědomostí z pohledu investigativy, z pohledu fungování politiků a takových těch finančních mafií, finančních skupin, a pozor, i zkušenost poslanecké sněmovny. A ona mi předem řekla, co nás v tom Senátu čeká a všechno, co řekla, ona mi to poslala v 10 bodů, všechno, co tam řekla, tak všechno proběhlo. Jo, my jsme věděli dopředu, že něco přijde. Mi zavolal jeden člověk ze Senátu a řekl mi, pane Novotný, něco se chystá, chodí za náma lidi, kteří za náma normálně nechodí, protože ví, že je posíláme někam. Oni budou dělat všechno pro to, aby se ty vaše informace nedostali prostě k dalším, co nejvíc, aby se dostali k co nejméně senátorů. Je to korupce? No, já si myslím, že samozřejmě, když má někdo tu míru toho, že může přijít za senátorem a říct mu, prosím tě, tady to moc, jako zametej to pod stůl, tak musí být nějakou páku, aby ten senátor toto udělal. Takže odpověď, máme to tady, děkuji. Máme to velký nevěstinec, ale bacha, můžeme si za něho sami. Díky moc. Jak sledujete rozhovor s Radkem Novotným, Pravda o vodě, koukněte do odkazů pod videem a můžete se podívat dál. Děkujeme za sdílení, mimochodem, moc si toho vážíme, pokud vás to baví a zajímá, a také za komentáře a za případný odběr. Radku, další otázka pro tebe. Helena Flegerová. Bylo povinné nahlášení kopané nebo vrtané studny před zvěstí zpoplatnění vody na soukromém pozemku? Statistika nudaje má však cenné údaje. Prosím vás, všechny subjekty, které se nějakou formou sbíhají informace, podívejte se na GDP, o tom, co kde máte, co kde vlastníte, co je kde napojeno, se dají zneužít. Voda je artikl prostě nezastupitelný a veškeré kroky, které vedou k větší schopnosti toho molochu státního, se v těch statistice vybrat prostě údaje o tom, co se jim hodí, vedou k tomu, že pak se můžou dít věci, o kterých píšete. Jestli to tak nastane, já nevím, za 5 let, nebo to nastane za 10 let, nebo je to v rámci toho, že se očekává oteplení, nebo je to prostě opravdu ta, řekl bych, rozumná míra informovanosti jenom proto, abychom měli informace, jak to s tou vodou v České republice je, tak při fungování této společnosti a zneužívání dat, které máte někde nazbírané, někdo je k nima disponuje, tak já si myslím, že obava je na místě. A samozřejmě oni to nemůžou udělat hned, že prostě teď dáme amnestii na studny, jak oni to nazvali, nebo já to tak nazývám, a za půl roku na to studny spoplatníme. Jo. To je politická sebevražda a ne všichni, kteří tam z těch politických stran, v těch různých koalicích jsou, chtějí páchat sebevraždy. Oni na rovinu mají jediný cíl, a to je udržet se u těch zdrojů z toho veřejného rozpočtu, co nejdýl, jo? Což jako u těch malých stran TOP 09, KDU, evidentně vidíte, tam oni se přilepí ke komukoliv, kdo je tam prostě bude držet. A pak rezignují na jakýkoliv program, protože
když by si někdo dupnul a řekl, že s tím letím nebude souhlasit, no tak tam za 2 roky nebude, že? Protože už s ním do té koalice nikdo nepůjde. Ale odpověď na vaši otázku je, já si myslím, že to je prostě forma toho, jak si ten stát pak je schopen vynutit cokoliv, co bude chtít. A stát jsme my. Problém je, že tady to vyfunguje po tom Orwellovsku. Stát je velký bratr. Jo. Takže mám obavu, že máte pravdu. Díky za tvůj odpověď. Další otázka. Máte nějaký bizarní příběh o setkání se systémem? Ať už si pod pojmem systém představíš cokoliv. Jo. Bizarní... Ježíš Maria. To je na knihu. Dívejte. Asi nejbýza... Já bych mohl řekl systém, jo? Takže když řeknu systém, máme soud, systém máme policii, systém máme politiky, systém máme média. Bizarní systém s policií. Státní zástupce mi řekne, pane Novotný, máte pravdu, ale já s tím nejsem schopen nic nadělat, leží na tom deka. Když se ho zeptám, kde v trestním zákoníku najdu slovo deka, abych se mohl poučit, co to znamená, tak ten člověk se ani nezasměje a řekne, však víte, o čem mluvím. To je policie. Bizarní systém, politik. Politik. A teď abych vytáhl toho nejzajímavějšího. Jo? Politik, velmi rozumný politik, podle mě jeden z nejlepších politiků, které jsme ve své době měli na ministerstvu životního prostředí. Aspoň z toho, co já jsem se kdy sešel, já jsem se kromě pana tady z ODSky, který byl tady velmi krátkou dobu, pak se zjistilo, že tam zkouší nějaké peníze pro ODS, Drobila, tak jsem se sešel v podstatě s každým ministrem životního prostředí nebo zemědělství od roku 2002. Od pana Palase jsem začal ty lidi minimálně informovat, nebo snažil jsem se vždycky s nima fyzicky sejít. A pan Brabec mluvil velmi rozumně mluvil, bylo vidět, že se snaží v tom zorientovat, kdo je kdo. A vlastně nabízel jednu dobu i spolupráci ve smyslu tom, že zveřejňoval informace, některé informace z nadačního fondu nebo o vodě, které mi publikuje, tak zveřejňoval na webu nadačního fondu, na webu ministerstva životního prostředí. A když jsem ho upozornil, že problém je, že ten problém dobře chápe, že ty koncerny prostě přišly vydělat a ten systém je nastavený na systém dobývání renty, to znamená privatizace zisku ze státního nákladu, a on to popisoval podobně, tak jsem mu řekl, ale vy, když proti tomu tvrdíte, že chcete bojovat, tak je tam jeden velký problém. Váš první místopředseda v té době sedí ve Velorii a je zodpovědný za stav, kdy z VAKu Prostějov byly vyvedené ty zisky na ten zahraniční koncert, tak jak to tady teďka popisujeme a jak si to tu rozebíráme. A v okamžiku, kdy on sedí v dozorčí radě té vodárny, která to provozuje pro ty 3 města, tak důvěryhodnost ano, v tu chvíli je nulová. To znamená, já vám samozřejmě informace poskytovat budu tak, jak je poskytuju, ale tady je třeba, abyste si udělali nejdřív pořádek ve vlastních řadách. No a skončilo to tak, že pan Faltýnek odešel z té dozorčí rady, naskočil tam nějaký jiný člověk za mnou a pan ministr přestal zveřejňovat příspěvky nadačního fondu na stránkách na ministerstva životního prostředí a vymazal si mě z přátel. Takže to je druhý. Soud. Chcete ještě soud? Chceš ještě? Chcete ještě soud, lidi? No nějaký bizár, pojď, ať se pobavíme. No bizár. Bizár je, poslední bizár je ministr spravedlnosti, prosím vás. Já bych zrušil ministerstvo spravedlnosti v České republice, protože spravedlnost v České republice v soudnictví neexistuje. Ten člověk je placen za něco, za instituci, která prostě nefunguje. V těch velkých kauzách, když se musíte v kauze vodárenské společnosti 18 roku
snažíte se dostat k tomu, že budete mít pravomocný rozsudek, který je evidentní, že ty informace byly schváleny na základě podvodných informací, kdy máme, kdy i soud má znalecké posudky o tom, že byly předloženy nepravdivé údaje. A 20 roků, nebo skoro 20 roků se o tom diskutuje a minister spravedlnosti na nějakou interpelaci teďka odpověděl, ono už se to lepší a ta paní soudkyně tam stále přece nařizuje jednání. Prosím vás, ta smlouva je uzavřena na 20 let a my 17 roků čekáme na rozsudek. Jestli toto není bizár, tak jsem tak žiju někde jinde. A jestli toto je spravedlnost, nedej bože, vymahatelnost práva a dodržování zákonu, tak prostě asi nebudeme nikdo pochybovat o tom, že jsme tady v šaškárně, že žijeme ve šaškárně, ten systém nefunguje. Jo. Takže jsme probrali policii a média. Poslední věc je média. Za 20 let, 21 let, co se věnuju vodárenství, se objevili 4 lidi, kteří byli ochotní z velkých médií tu problematiku vody otevírat. A to byla ve své době chvilku. Jana Lorencová, Jan Sura z Mladé fronty, pan Macháček, myslím, že se jmenuje Macháček, z bývalých reportérů ČT, a pan Gasilinovič z Nedej se plus. V okamžiku, kdy ti lidi, ať už ze zdravotních důvodů, nebo protože odešli z toho, skončili, tak skončil zájem médií o tuto problematiku. Reportéři natočili typnu 4 reportáže. Díky za ně, protože to natočili. Ještě kdysi Jakub Knězu si myslím, že tam kolem toho něco točil jednou. Ale já se té problematice věnuju dnes a denně 21 let a oni natočí 4 reportáže, které jsou, víme oba, v nějakém čase 15-20 minut. To znamená, na to, aby se ty informace dostaly k lidem, ty velké média prostě, nebo ti velcí, kteří by, toto je investigativní novinaři, já si myslím, a to jsou ty kauzy, které by se měly odkryt. A prosím vás, nemusí to točit znovotným přece, ne, můžou to točit sami. Kdyby začali klást otázky a chtěli odpovědi a konfrontovali v časové řadě ty důkazy, tak musí dojít ke stejným závěrům jako já. A já tam vůbec nemusím být. Takže podle mě toto je bizár, jako jak vyšitý. Ale na rovinu díky bohu za tady tohle, protože když se podíváte na Hospodářské noviny, nebo na takové ty velké noviny, jako je to, tak když odešel pan Sura z Mladé fronty, tak ještě paní Vlková se snažila, ale ta pak díky bohu nebo na neštěstí a naštěstí otěhotněla a už měla mimino, takže už se tomu v podstatě nikdo jako systémově nevěnuje. Takže já si myslím, že jsme teď v podstatě rozebrali stav demokracie v České republice, protože tím bizárem vidíte, že to je šílené. Díky za to odpovědi. Co si o tom myslíte vy? Máte vy nějaký podobný bizarní příběh ze setkání se systémem, ať už s policií, soudem, politikama nebo médií? Napište nám do komentáře, mě to osobně zajímá. A já jdu na další otázku. Martina Nováková, jak to funguje Jak to funguje za hranicemi našeho státu? Také je tam většina vody v rukách cizinců? Paní Martino, jak jde? A ta otázka je super, protože teď vám zase vysvětlím jednu věc, nebo řeknu jednu věc, která vás překvapí. My nejsme nejhloupější národ v Evropě nebo na světě. Prosím vás, ty koncerny fungují a ten princip té korupce těch politiků a prostě přerozdělování moci mezi korporace a přechod, vlastně ten systém toho dobývání renty, to znamená privatizace zisku, zestátnění nákladů, kdy prostě legislativně upravím systém tak, aby všechno, co je třeba financovat, platili lidi, to znamená investice i potom ten provoz a peněžní toky a zisky z toho kontroloval nadnárodní korporace. Díky tomu bohatli některý, mimo jiné majitelů korporaci, samozřejmě bohatli někteří politici, ten je vyzkoušený v zahraničí. Tohle oni vyzkoušeli po celém světě. Oni to zkoušeli, dokonce to přizkoušeli v Rusku, ale odtamtud je jako bezúspěšně vyhnali
důvodu oni si tam jako nechtěli nechat sebrat, ale Francie, tam ty koncerny jsou většinou z Francie, na to existuje vynikající dokument Voda vydělává, aneb jak korporace bohatnou na vodě. A doporučuju, máme ho na YouTube kanálu Pravda o vodě, kde ti starostové těch jednotlivých měst říkají to, co říkám já. Ten dokument byl vydán vyšel někdy zveřejněn 2012, tak nějak já tu vodu dělám od roku 2002 a jsem byl velmi rád, že nejsem blázen, který prostě na něco upozorňuje, že mi tam dají zapravdu jako starosta Mnichova, místo starostka Paříže z Bordeaux a podobně, kde opravdu se popisují, jak oni mají ten systém vymyšlený. A oni to, když ty korporace jsou schopny toto dělat, prosím vás, těm lidem ve vlastní zemi, proč by to nedělali v cizí zemi? Jo? Jsou tam potom příklady z Německa, příklady z Ameriky, z Jižní Ameriky, takže doporučuju, pochopíte, že ten problém se potom jenom přesunul, ale co je pozitivní, v té Francii ty koncerny začaly vyhánět. V tom Německu začaly ty koncerny a tu vodu si přebírají zpátky. Berlín, jo. To je prostě ty největší města, už to mají zpět a ty lidi se nám hodně jasně vyjadřují, tak jak se vyjadřuju já. Prosím vás, když zprivatizujete peněžní toky, tak je úplně jedno, že jste si nechali ve vlastnictví. O vás už rozhoduje někdo jiný, to je prostě jasné. A tam ti lidé popisují neskutečné věci. Problém je v tom, České republiky problém zatím říkám. Nám už se daří teďka v tom soudnictví. Nedaří se nám v té policii. Ale a všechno začíná vždycky tím prvním průlomem. Jo? A my jsme prolomili, ty soudy nám taky trvalo prolomit. Já jsem musel 4x vyhrát ústavní soud, než mi začali brát ty soudci vážně dole. Jo? Nebo vážně, než začali tu problematiku, že začali brát vážně, že pochopili, že to není nějaká, že tam prostě se chceme s někým dohadovat o akcích a prostě já vám prodám 2 akcie a vy mi zaplatíte a já budu držet. Ať máte představu, mi nabídli za Pravdu o vodě 49 milionů, zůstanete toho tváří, přidáme tam Slovensko, bude se to prostě rozšiřovat, dáme tomu kvalitní grafiku, to nikdy nemůžete dělat a takové. A já říkám, jak můžu zůstat něčeho tváří, když to prodám, prosím vás. A když jsem se, proč to říkám? Protože když se podíváte na ten dokument, tak zjistíte, že jako pokus skorumpovat ty lidi, kteří se nějakou formou bránili, nebo zastrašit je, což jsem zažil taky, různé žaloby a podobných útoků na mě i fyzických, jako a vyhrožování a tak dále, to si asi umíte představit, tak to tam všechno v tom dokumentu najdete. A já mám nakonec tu dobrou zprávu. Když šli vyhnat z Francie, půjdou vyhnat i od nás. Díky za tvé názory a za tvé sdílení, Radku. Co si myslíte vy o tomto, co Radek říká? Napište také do komentáře, ať máme zajímavou debatu a případně sdílejte dále, co zapojí další lidé. Další otázka pro tebe. Může nás potkat v České republice stav nadměrného zdražování vody jako u elektřiny? Vy nemáte pocit, že už to nastalo? Voda stála, prosím vás, před, řeknu, 20-30 lety voda stála 50, což byla blbost. Za to se nedalo obnovovat trubky, za to se nedali stavět kvalitní čistírny odpadních vod a bylo jasné, že v okamžiku, kdy jsme vstoupili do Evropské unie, myslím, že 1.5.2004, tak jak se bude přibližovat cena benzínu, cena nafty, cena nájmu, cena potravin, tak se bude přibližovat k evropské úrovni i cena vody. A v okamžiku, kdy si uvědomíte, že v tu dobu u nás stála voda, já řeknu třeba korunu 20, nebo dobře, 10 korun, tak v Evropské unii stála 2-3 eura. To znamená 40-50 korun. A v okamžiku kubík vody, 1000 litrů. A bylo jasné, že tam se ta cena nezastaví, ani u nás se nezastaví a že se přiblíží. A kde skončil ten rozdíl toho 50 a té 50 koruny a dneska 120 koruny, nebo 150 koruny?
V jakém objemu skončil v obnově infrastruktury a v jakém objemu skončil na účtech koncernu? Nebo různých překupníků, jo? To není o tom, že jenom ty koncerny, protože samozřejmě na tom bohatli i lidi, kteří tu rozkrádačku tady organizovali, a to ty koncerny nedělali nikdy napřímo. To prostě udělal vždycky nějaká skupina, dobře organizovaná skupina lidí, která potom to následně teda převedla na ten koncern, nebo to nějakou formou došlo k rukou soukromých zahraničních. A to už nastalo. My dneska, proměna cena vody, jestli se nepletu, je někde, teď řeknu, pod 95 korun, nebo tak nějak, já to teď z hlavy přesně nevím, ale byla 50. A já říkám, prosím vás, pokud to poběží tak, jak to běží, tak jak to zdražilo z toho 50 na tu, tak to do 20 let může být klidně na 500 nebo na 1000 koruně. Oni vám vysvětlí, že teď oni už dneska vysvětlují těm lidem. Odeberete moc, odebrali jste moc, zaplatíte. Odebrali jste máno, zaplatíte. My máme náklady a hlavně my máme právo na zisk. V tom vodárenství je to totiž nastaveno tak, že ty nadnárodní korporace v podstatě mají právo inkasovat ziskovou marži, a i ty městské vodárny mají právo inkasovat ziskovou marži, ale oni mají jinou prioritu. Oni nemají prioritu vysát z toho, co jde, a poslat to do zahraničí. Takže oni se snaží držet tu rozumnou cenu vody, a pokud ty peníze vyberou, tak je i reinvestují. Kdežto ty zahraniční koncerny mají jinou prioritu. Ty mají za cíl ty peníze sát co nejvíc ven. Prostě majitel koncernu řekne, chci tolik a tolik, a když to dosáhneš, dostaneš bonus, když to nedosáhneš, nebudeš tam. Jestli někdo věří jiné logice při fungování koncernu, já ne. Za 20 roků jednoznačně ne. A právě proto si myslím, že pokud jsme my jako občané jediní, kdo všechno kolem vody zaplatí, všechno, přehrady, trubky, přečerpávačky, dodání vody, vodovodní trubky, odvedení vody, čistírny, to znamená infrastrukturu, a zaplatíme veškeré náklady, které souvisí s distribucí vody, s vyčištěním vody, to znamená ty provozní náklady, tak ty investice musí fungovat pro nás, musí dát nám zajistit to, že tu vodu budeme mít. A pokud s ní plyne nějaký profit, tak buď ten profit reinvestovat do obnovy, protože to je naše priorita, čistá voda. Všichni, kdo tady jste, podle mě potřebujete pít čistou vodu, a chápete, že ji potřebují i v těch dědinách, kde bez jejich zemědělské výroby nebudeme mít žádné potraviny, takže jsme povinni, nebo si myslím, že bychom měli být povinni jako být solidární vzájemně a v těch regionech udržet solidární cenu vody. A teprve potom, pokud to generuje nějaký zisk, tak ať si vyrozdělí města a obce a postaví dětskám pořádné hřiště, ale nevidím důvod, fakt nevidím důvod, proč bych měl financovat někomu nějakou jachtu, kdy on už má 3. Jo? A pak si na tu jachtu pozve nějaké naše politiky, kde se domluví na to, kde nás krouhnou příště. Nejdřív na energii, nejdřív na vodě, potom na energii, potom na plynu, potom vymyslí zase nějakou jinou šaškárnu. Jo? To znamená, doufám, že jsem vám tímhle tím odpověděl. Je to prostě problém v celém světě. A někde už to pochopili a vyřešili. Díky moc za tvoji otevřenost, Radku. Jenom pro informaci, já občas odcházím ze studia, jsem tady stále jenom proto, aby jsme měli lepší připojení, protože mi to tady občas skáče. Takže Radku, aby si jenom nebyl překvapen, že třeba občas zmizím z té hlavní obrazovky. A já si nemyslím, že jsi zbabělec, že bys utíkal z toho, co říkám. Já se tě bojím. Ale další otázka pro tebe, Ondra Žižka. Proč si to všechno nechává většina společnosti líbit? Může za to nízká sebeláska, sebepřijetí a nízké zdravé sebevědomí většiny lidí? Co je zatím podle tebe? Díky, Ondro, za otázku. Dobrá otázka. Hodně dobrá otázka. Já si myslím, že to je dáno tím, co jsme prošli historicky, jako národ. Já jsem o tom přesvědčen hluboce, protože když si vezmete, tak Česká republika nikdy jako nebyla nějaká velmoc. Jsme uprostřed, prostě musíme fungovat mezi velkými mocnostmi. Když se nějaká mocnost rozjede, tak skončí v Rusku. Když se rozjede z druhé strany, tak skončí v Berlíně. To jsem teďka řekl jako tu nejbližší historii. A my nějak uprostřed musíme přežít Rakousko, Uhersko, zase musíme. Máme podle mě hodně chytrých lidí. A fungovalo to cestou, chytří lidi, Honza jde do světa a pak se vrátí a tady něco dělá.
A problém je, že to, co tady je v podstatě od toho roku 1900, si myslím, jako asi nejvíc jako nebo vidět, nebo je tak srozumitelně uchopitelné, že ti kvalitní lidi, kteří odcházeli do toho světa, se někteří nevrací. A někdy byli v podstatě tou otázkou vývoje té společnosti nuceni odejít, i když by třeba nechtěli do toho světa jít. To, když si máme 2018, 1918, potom 38, potom 45, 48, 50 let a 68 rok. Já jsem z rodiny, kdy mám rodinu po celém světě. Jo. Měl jsem rodinu v Německu, mám rodinu v Kanadě, v Austrálii a měl jsem jednoho z tradu, který byl v cizinecké ligi v Rusku, druhý byl v cizinecké ligi ve Francii. Jo. To znamená, ti lidi, a byli to všichni, podle mě to všichni byli vlastenci. Můj otec v 68. emigroval, jo. Takže po 68. emigroval. Takže fakt jako informace od lidí, jak se žije venku, jako mám, a spoustu těch Čechů si myslím odešlo, protože prostě muselo odejít. A odešli už i potom nejenom ti úplně, jako kteří hned pochopili a chápali a byli chytří, ale odešli i takoví, co byli za nima, hned za nima, ten stín jejich, který jim hodně pomáhal. A zůstali jsme tady, nebo zůstali tady lidé, kteří neměli, nemohli, neměli tu odvahu, nebyli tak silní, nebyli tak kvalitní a pak v tom systému nějakou formou chtěli přežít. A naučili se ohnout záda, ale kteří se naučili v tom systému být velmi, velmi kreativní směrem k tomu, aby měli relativní klid, pokoj. A to nevede k tomu, že se někdo postaví lumpárně. To vede k tomu, že prostě řekne, nevyčuluj z řady a prostě ne, tohle to prosím tě hlavně nikde neříkej, co se říká u nás doma, ve škole už vůbec ne. A když si to fakt promítnete do toho, co jste kde slyšeli, tak si myslím, že dojdete ke stejnému závěru. My jsme prostě v mnohem náročvejku, abychom přežili, ale já třeba nemám rád švejka, jako jo. Já říkám rovnou, že díky tomu se tady spoustu věcí nemůže pohnout. Takže nevím, jestli jsem vás potěšil. Myslím si, že jsme chytrý národ, ale problém je v tom, že to sebevědomí prostě tady nemáme, je to dané tou historickou zkušeností. A pak si myslím, že poslední dobou jsme strašně leniví. Jako jo. Leniví přemýšlet, jsme samozřejmě v té masáži těch médií. Když se manipuloval lidmi tím, že nebyly informace. Dneska se manipuluje, že tolik informací, že pokud nemáte dobře ukotvený trojrozměrný systém v sobě, co je správné, co má pro mě hodnotu a pro co stojí žít, to jsou ty tři linie toho trojrozměrného prostředí. A řešíte prostě blbosti, kolik máte pohlaví, kolik, já nevím, jo, a podobně, nesmysly, a že budeme osídlovat teďka Mars, to je naše největší problematika celou, kterou potřebujeme řešit, tak prostě v tu chvíli se v těch datech ztratíte. Ještě jedna taková vsuvka. Ono se hodně teďka pracuje s pojmem dezinformace. Ono, ale nemluví se o něčem, jakože je rozlišení dezinformací. Existují takzvané aktivní dezinformace, nebo alespoň tak jsem to nastudoval, když jsme dělali marketing a sledovali jsme třeba kampaně a přemýšleli jsme, kde to je v rozporu a kde není s nějakým třeba zákonem nebo a tak dále. A pak jsou takzvané pasivní dezinformace. A pasivní dezinformování, co tady Radku zmiňoval, tam si myslím, že spadá velké množství politiků a lidí v policii, na ministerstvech a tak dále. Pasivní dezinformování, i média samozřejmě, pasivní dezinformování je stav, kdy vy odkládáte zveřejnění některé zásadní informace. V době covidu jsme to viděli velmi často. Dokonce to bylo součástí i té marketingové kampaně. Už ta samotná byla vlastně určitým způsobem pasivní dezinformací, protože neuváděla některé zásadní věci, které vědci věděli. A lidem zprostředkovávala jeden úhel pohledu. A to je to, o čem se třeba neví. Takže milí diváci a sledovatelé, pokud někdy se budete setkávat s pojmem dezinformace, tak zkuste se nad tím zamyslet, jestli třeba právě ten daný člověk, který bojuje proti nějakým takzvaným aktivním dezinformátorům, není zároveň on sám pasivní dezinformátor. Že prostě jenom brání
zprostředkovávání určitých informací od lidí, kteří se mu nelíbí veřejnosti. Tak to je jenom pro vás k zamyšlení, co si o tom myslíte, napište nám, díky moc. Další otázka pro tebe, Láďa Hudec. Sleduji, co děláte a chtěl jsem vám velice poděkovat za to, co děláte. Takže Láďo, děkujeme. Radek tady teďka se rozpívá. Hele, Radku, slyšíš, dostává se ti za těch 21 let, co to děláš, více takových zpráv, protože ta společnost se může upínat v tom svém rozpoložení, v jakém se nachází do určitého boje a tak dále, ale chodí ti třeba i nějaké zprávy vděku, protože jenom přece voda je téma, které my dneska uděláme takhle kohoutkem a ona teče, takže my máme pocit toho, že je pořád dostupná a neřešíme tak kolikrát kontext. Ne, tady jsou dva úhly pohledu. Jo. Jedna věc, vodu už dneska řeší v podstatě mnoho lidí, protože zaprvé je tu problém s tím, že vody tolik není. A to sucho, i když teďka bylo třeba 3-4 roky relativně dobře, tak já si myslím, že třeba zemědělci a lidi, kteří rozumí přírodě a díváte se na lesy, tak vidíte, že díky bohu za to, že ty 3 roky teďka to trošku potáhli nahoru. Jo. Takže to je jedna věc, že ta příroda se prostě podle mě brání. Jako a příroda je vždycky silnější než člověk. Jo. To si myslím, že my jsme se měli velmi rychle uvědomit. A co se týká reakcí lidí, tak máme, já samozřejmě, a za to jsem jako rád, že ti lidi jako my, nám posílají hodně věcí, nejenom my. Jo? Jako, já nemám rád, když někdo řekne, pane Novotný, víte, vy jste bojovník, vy jste hrdina, takové. Já si říkám, lidi, prosím vás, zapomeňte na to, že já jsem nějaký hrdina. Já jsem v podstatě jenom naštvaný chlap, který už toho má dost, který došel do stavu, kdy prostě si nechce nechat líbit to, že mu někdo kálí na hlavu. Jako, jo? A hlavně já si uvědomuji jednu věc. Já v okamžiku, kdy mi tady zhoří u baráku auto, protože nějaký idiot prostě chce krást vodárny, tak co budou dělat potom mojím dětskám, když já stáhnu prostě se dozadu a budu dělat, že se nic neděje. Mně se to týkalo úplně osobně jako v mnoha věcech a já prostě jako fakt zlu nelze ustupovat. Jo? Takže to, a nemyslete si, že jsem nějaký jako geroj, nebo já nevím, jak bych to nazval. Já mám pochybnosti, já někdy ryju držkou zemi, já někdy nemůžu, prostě jsem unavený. Já to teď vám to říkám tak, jak to je a většinou tyhle ty věci takhle neříkám, jo? Ale Je to únavné, je toho moc, jo, jak jsem říkal, že bych potřeboval naklonovat. Moje žena fakt jednu dobu říkala, že kdybych ji neměl vedle sebe, tak bych prostě taky jako asi měl i velké zdravotní problémy a tak dále. Takže není to o žádném hrdinství, je to prostě o rozhodnutí tomu, že tomuhle tomu ustupovat prostě nelze. A už toho bylo dost. Jo? A myslím si, že to je jediné, co do toho dávám, že to už toho bylo dost. Ti lidi začínají vnímat taky. Strašně moc děkuju lidem, kteří podporují nadační fond Pravda o vodě. Já jsem ho založil proto, aby se lidi mohli bránit společně. A ani jsem si neuvědomoval, jak to moc pomůže mi, protože tím pádem, že vy pomáháte nadaci, tak nadace může převzala na sebe celou osvětu. Já řeším soudy. Soudy nemá nadace šanci financovat a řešit, protože na to prostě nemá peníze. Ale já už neřeším osvětu. Osvětu řeší fakt jako lidi kolem nadace. Já jim samozřejmě hodně pomáhám, dávám jim podklady a tak dále. Bez toho oni by některé věci nemohli zveřejňovat, ale třeba zveřejňování kaus, teďka jak se dostala voda na Severní Moravě do rukou koncernu, to samé v Praze, to samé ve Zlíně, tyhle ty věci postupně, nebo jak probíhají žalobní útoky koncernu na lidi, tohle to dělá celé nadace. A díky Bahu za to, bez vás bych toto nedal. To znamená, zapomeňte na to, že tady před dívama stojí nějaký Bůh. To je blbost. Já jsem úplně normální člověkovi. A prostě zeptejte se mu ženy, že opravdu nejsem žádný zázrak, jako že ona sem tam se mnou jako má toho dost na starosti, jsem chlap jako každý jiný. Ale samozřejmě, že to potěší, když vím, že ti lidi to sledujou, když to pomáhají. Já si myslím, že ta komunita kolem toho se vytvořila silná. Já jsem strašně rád, že ti lidi pochopili jednu věc. Že tomu musí rozumět sami, že prostě si touto cestou pomáhají potom, že potom, když nebude Novotný, to poběží dál. Jako. Takže tohle je pro mě strašně moc cenné a moc lidí mi reaguje ve smyslu, pane Novotný, vy jste mi otevřel oči v tom, že já jsem o tom vlastně vůbec nic netušil. To je cíl, to je jeden z cílů, který ta nadace má, nebo i já. Bez toho to neposuneme dál. Dokud se nejsme v tom lese schopni zorientovat, kde vlastně jsme, tak nenajdeme cestu ven.
Jo, a tohle to podle mě lidi už začínají chápat. A bacha, ta cesta ven z toho lesa, když ji najdeme v rámci vodárenství, není to důkaz o tom, že to jde napravit v rámci energetiky, v rámci zdravotnictví, v rámci těch dalších. A tady jsme nejdál, tady máme rozsudky, jo. Díky moc. No, ty trochu vypadáš jako ten Bůh. Já jsem nedávno slyšel, že mi někdo řekl, že vypadám jak Lenin, takže tak je nikdo. Hele, Lucie Jenčíková, voda voděnka. Lidé jsou vodou a lidé s vodou kšeftaří. Prodávají tím svou duši? Jinak děkuji všem divákům za otázky, které pokládáte nejenom tady, ale i ve všech rozhovorech. Moc si toho vážím. Děkuju. Prosím vás, viděli jste Emota? Někdo znáte spisovatele Emota, Japonec, který fotil zmražené kapky vody při různých frekvencích, které vydávají slova. Voda je médium, které je úplně neskutečné. Já si myslím, že tady se dostáváme trošku na tu linii toho nadhledu. Jo? Když se oprostíme od ekonomiky a politiky, to je to, proč, co mě na té vody fascinuje. Jako jo. Prostě bez vody by nebylo nic. Nic. Jo? To není o tom, že bychom neměli na co jezdit. Já říkám vždycky všem, když mi je nějaký politik nebo někdo říká, pane Novotný, proč to řešíte? To je jako fakt informace od jednoho novináře, který mi řekl, pane Novotný, proč to furt řešíte, když mi neteče voda, tak otočím víc koutek, ne? Tak v tu chvíli moje reakce na to byla, pane, už mi nikdy nevolíte jako novinář, jako už mi vůbec nikdy nevolíte, zbytečná ztráta času pro vás, máte na to prostě jiný názor. Ale ta voda je prostě prostoupená úplně vším. Zkuste se podívat na rostliny bez vody, zkuste se podívat na místa, kde nebyla voda a je voda. Já jsem strávil měsíc v Oxfordu, myslím, že tam bylo 56 Arabů nebo lidí žijících prostě v části, nebyl tam jediný Čech. A když jsme se bavili a ukazovali, co dokázali, když přitáhli vodu, kterou teda odsolujou a využívají k tomu vodní panely, teda sluneční kolektory, a aby měli energii na to, že můžou vodu odsolovat a přivézt ji někde do pouště, a jak to vypadá prostě za 5 let. To prostě ty fotky, když vidíte, nebo ty videa, když vidíte, tak to sedíte na zadku a prostě chápete, jak ta voda je důležitá, jo? Jak je to, že to je zázrak. Prostě. Já říkám vždycky, voda je dar, ne zboží ke kšeftování. Takže ano, pokud umožníme, aby se vodárenství, dodávka vody a vůbec správa vody stala v jakékoliv části kšeftem, tak jsme zaprodali vlastní duši. To s váma, paní, souhlasím. Dokonce, já jenom doplním, pokud jste neviděli rozhovor s Kamalou, z projektu Reseteus, že? Tak oni zase mají tu pravdu o viru, je to jeden z těch výkladů, který se víc a víc teďka ujímá a více lidí zajímá, tak jedna z těch věcí, kterou oni třeba zmínili v rozhovoru, nevím, jestli jste si toho všimli, že nemoc se tělesně přenáší, nebo já to teďka parafrázuju, nebudu to říkat tak jako oni odborně a přesně, že se v tom několik let, ale že ta nemoc je vlastně komunikace naší vnitřní vody s vnitřní vodou dalších lidí, neboli s tou energetickou úrovní. A je to jedna ze zajímavých, snad se na mě nebude zlobit, že to říkám úplně blbě, jo, ale tak jsem to pochopil, že i tahle ta metafyzika, nebo ta energie, nebo to pole, v kterém se pohybujeme, a ta voda v nás, že jo, protože my jsme 70% vody, možná ještě víc, je zcela zásadní. Jo. A že to třeba ještě nechápeme v tom rozměru, v jakém opravdu ten život a principy fungování zdraví a nemoci fungují. Takže jenom jsem si vzpomenul. Díky, Radku, za tvá slova. Jestli další? Můžu? Ano. Pardon, můžu ještě? Prosím vás, já jsem předával materiály ohledně toho, co se děje kolem vodáren a vodárenství všem kandidátům na prezidenta. My jsme je podali předtím všem poslancům, předtím všem po senátorům a tak dále. A my to děláme dál a budeme to dělat dál. Teď připravujeme na to další projekt, kde se obrátíme na veřejnost, aby jsme touto cestou mohli jít, protože my tím ty lidi prostě dostáváme pod evidovaný a legitimní tlak, že prostě oni informace mají a nemůžou říkat, že něco neví. Jo? A potom v okamžiku, kdy tam stojí
dneska, když se tam bylo 30 tisíc podpisů pod tou petici Voda je život, tak tam dneska je 62 tisíc podpisů, jo? A bude tam 100 tisíc podpisů a já věřím, že tam časem bude třeba 200 tisíc podpisů. Jo? My to neděláme náborem, my neplatíme 100 korun za nějaký podpis, prostě necháváme to organicky a ti lidi sami dozrají k tomu, že to chtějí udělat. Ale co jsem chtěl říct je to, že jsem předal ty materiály mimo jiné, zkusil jsem je předat těm dvou kandidátům, kteří tam byli nakonec. Předtím jsme je předali všem, ale teďka těm dvou ještě, protože jsme chtěli zpětnou reakci. A pan Babiš ten si to nepřevzal ani jednou z těch materiálů, které jsme mu poslali na oficiální stránky. A vždycky se nám to vrátilo, že prostě z jeho poslanecké kanceláře to prostě se vrací a že si to nepřevzal. A pan Pavel si to dvakrát převzal, ale nereagoval, tak já jsem potom jel na jeho meeting tady do Ostravy. A díky tomu, že jsem znal ty lidi z té ochranky, protože jsou to lidi, kteří tady v Ostravě bránili vodu, tak oni, jak když mě viděli, já jsem jim řekl, jsem jde, tak mě postavili tam v místu, kde jsem věděl, že bude vycházet. A já jsem mu to tam předal se slovy, že bych se s ním, ještě nebyl prezident, že bych se s ním rád sešel, ať už bude nebo nebude prezident, a že mu předávám materiály, které jsou zásadní k té vodě, a že on jako bývalý voják si myslím, že je schopen pochopit tu důležitost těch věcí bez ohledu na to, co to čte, protože v podstatě mu chci říct, že on jako bývalý voják ví, že mu stačí jeden den bez vody a bude mu úplně jedno, kolik zda má nebo nemá patrony, kolik lidí mu tam žije nebo nežije, protože bude řešit to, aby měli se čeho napít, protože jinak jsou za 3 dny mrtví všichni, jo, že už tam nebudou prostě potřebovat nic nebo řešit. Tím jsem mu to uvedl, jsem mu to, on si to převzal a čekám, jestli na to ještě bude reagovat, nebude reagovat. Dostal to fyzicky dvakrát. Na rovinu nečekám žádné zázraky, ale víte, jak je to, když chcete jít na rande s pěknou holkou a zapomenete jí říct, že se s ní chcete setkat, tak nemáte hned. A tady si myslím, že to platí úplně stejně. Já i touto cestou jsem narazil na některé rozumné politiky, i když jsem to nečekal. Takže jsem zvědav, když to nebudeme zkoušet, tak prostě nebudeme mít hned a samo se to nespraví, takže pojďme něco dělat. Takže to je jenom trochu jinak, ale vlastně stejně o tom, že se ta voda dá vysvětlovat prostě i opravdu těmito vztahy. Ono se to týká všeho, zdravotnictví, obrany. Samozřejmě, že se to týká i vztahu mezi lidma, protože se navrtávají studny a lidi prostě potom jsou na sebe zlí. Když se podívejte na pohádku o Trumpenberkovi, jak prodával vodu. Koukněte na to, na YouTube už to nenajdete, koncerny to nechali smazat, ale určitě to najdete někde v nějakých streamovacích službách. A to je celý problém České republiky. Prostě místo, aby jsme hledali, co nás spojuje a pomáhali si, tak prostě každý se snaží urvat aspoň kousek pro sebe, protože sám mám málo. Hezky řečeno. Další otázka. Růžena Georgievová, vlastně česky přečtu. Já se tak těším do té naší zemičky, abych si ten jazyk zase krásně oprášil. Máme jeden z nejkrásnějších jazyků na světě, trochu musím říct nejkrásnější. Přidává se do pitné vody ještě fluor? Ptá se tě, Radku, děkuji. Já si myslím, že tam chtěla napsat paní chlor, než fluor. Chlor, ano. No, já si myslím, že nejsem úplně ten pravý, kdo má říkat, čím se upravuje voda, protože já fakt jako nejsem technolog. Myslím si, že ano, vím, že v tom dokumentu voda vydělává, že se o tom bavili v rámci nějaké situace v nějakém stavu, kde myslím, že koncern Suez si nechával udělat nějakou PR-ovou kampaň, kde pozval lidi na ochutnávku vody a ti lidi jim říkali, že tam smrdí chlor. Jo. A teď nevím, z kterého roku, odkud to bylo, z které země. A samozřejmě si myslím, že ten chlor tam je, ale nejsem odborník na to. Vím, že se používají osmozy, že se používají nové technologie, nějaké filtry a podobně, ale tady nejsem, to není úplně moje parketa, takže se omlouvám, nebudu si vymýšlet. Myslím si, že ano, ale nejsem schopen říct, jestli to ně omezili, rozšířili, nevím. Ale ona paní opravdu mohla myslet ten flor. Tady jsem našel zběžně na internetu a podle odborníku není k přidávání floru do vody důvod. První zprávy o fluoridaci pitné vody pocházejí ze 40. let 20. století z USA a důvodem pro její zavedení bylo zjištění, že podávání floru snížilo kazivo zubů u dětí. Takže
možná, kdo ví. Říkám, vidíte sami, já nebudu dělat moudrého, prostě kde nevím, ale na rovinu díky za to, protože já se na to taky rád podívám, prostě nás taky nevím všechno. My to bereme hodně z pohledu těch peněžních toků a fungování a mít prostředky na to, aby jsme mohli řešit zadržení vodu, samozřejmě čistotu vodu, výstavbu, kanalizaci, čistíren a tak dále. Ale jako takhle jsme se kdysi začali, když se nás někdo ptal na ztráty vodovodu v potrubí a tak dále, tak jsme si to naštudovali a jsme rádi, protože dneska, když nám to někdo tady zkouší odklíc o hlavu, tak se usmějeme a víme o co. Takže jste nám otevřela nové téma. Děkuju. Jo, já nevím všechno, přiznám se, nevím všechno. Jako já nikolem té vody i za ty leta nevím všechno. Děkujeme vám, já také ne. Díky vám se učím spoustu věcí. Julie Hovorková. Víte, jak vrátit obchod s pitnou vodou do státního vlastnictví České republiky? No jasně, jinak bychom to nedělali. Myslím, že jsme vás asi překvapili. Samozřejmě, prosím vás, vidím, že Tomáš se mě chtěl zeptat, tak řekni jak, jo, jestli jsem to pochopil. Teď to je tvojí první reakce. No ne, já jsem chtěl spíš lidi navíst. Využijte příležitosti a pozvat je, aby se podívali na tvůj web, protože tam je toho opravdu hodně. A můžete se i probrouzdat třeba k petici, jo, a kterou tady Radek zmiňoval, a pokud jste se ještě nepřidali, tak se můžete přidat, pokud vás to volá ta voda. Takže spíš to využít jako pozvánku pro vás k vašemu samostudiu a mrknout se právě na web, který je dole pod videem. Jo. Jestliže, Radku, k tomu chceš něco doplnit, můžeš, ale jsou tady ještě další. Já využiju toho, že jsi to v podstatě naznačil, protože my jsme teďka nějakou formou dopracovávali stránku, jak se vrátit peněžní toky a zisky z vody do rukou měst, tak ať to není další tunel na konci tunelu. Je to, prosím vás, stránka pravdaovodě.cz, jak /to/napravit. Najdete tam prostě, kdo to bude hledat, tak když to najdete, tak protože to je samozřejmě, prosím vás, jedna věc je popsat problém, druhá věc je říct, dobře, jsou za to zodpovědní tady tito, ale já vždycky říkám, to je super, když toto lidi dělají a teď mi řekněte, jak z toho ven, jo. Protože to, že vím, že jsem se v tom lese někde ztratil a už vím, kde jsem, tak teď je třeba najít tu cestu ven a ta cesta ven tady existuje. Díky bohu. A ona má v podstatě čtyři nějaké takové základní, nebo tři, čtyři základní pilíře. První věc je ta základní. Prosadit to, že tady bude fungovat vymahatelnost zákona. To znamená dodržování zákonu. Nemusíme prosadit žádné znárodňování. Proč bych měl znárodňovat něco, co mi někdo ukradl, když to přeženu teďka. Jo? To znamená vrátit. Vrátit neoprávněné obácení, vrátit provozování vodovodu do těch městských vodáren a potrestat ty, kteří jsou zodpovědní za to, že ten protiprávní stav nastavili. To je cesta sice nejdelší, ale my jsme strašně moc toho prošlapali. A je ale nejlevnější, protože v okamžiku, kdy se dostáváme k těmto situacím a kdyby tady začala fungovat ta policie, tak budou muset vracet to, co si vzali, nebo to, co na ně bylo protiprávně vyvedeno, a vzhledem k tomu, že oni velmi dobře věděli, že to je pod žalobama, že jsme na těch valných hromadách na to upozorňovali, tak oni nemůžou tvrdit, že byli v nějaké dobré víře. To je jedna věc a neznamená to, že těm koncernům budeme platit na konci ještě prostě zlaté padáky a těm největším darebákům, těm vodařům, kteří se zaprodali a pak naskákali do vedení těch vodáren, že ještě budeme platit nějaké zlaté odstupné. Jo. To jako prostě není důvod. A to je jedna z cest. Druhá cesta, která samozřejmě může nastat v okamžiku, kdy se už nepodaří pro dostatečně důkazně prokázat, že to bylo protiprávně vyvedeno, tak tam v podstatě většina těch vodáren přešla do rukou na základě nějakých provozních smluv. Já tomu říkám vazalské nebo i prostě vazalské smlouvy, když to řeknu takhle. A tam je to postaveno na tom, že ty smlouvy jsou na dobu určitou. Spoustu lidí si myslí, že byla prodána voda. Ne, prosím vás, voda nikdy nebyla prodaná. Trubky z 90% jsou v zemi a jsou ve vlastnictví měst a obcí nebo městských vodáren. Taky nebyly prodané. Největší idioci je Severní Morava, ale to teď nebudu řešit, to je těch zhruba 10%. Tam je to úplně špatně. A tím pádem, jak se dostali ty koncerny k tomu, že vlastně stojí u těch peněžních, že stojí u té studny a prodávají nám vodu? No tím, že uzavřeli nějaké provozní smlouvy, že nám tu vodu budou prodávat. A ty smlouvy jsou uzavřeny na dobu určitou. Ta doba určitá je od 20 do 30 let v průběhu. A jak je to dávno, kdy se to uzavíralo? 2096,
2000, 2005, 2006, nejsme náhodou blízko toho, že se tyhle smlouvy končí, no to víte, že jsme. Právě proto přicházejí úplně stejní dareváci, kteří to tehdy vyvedli na ně, tak teď říkají, musíme to vrátit městům, obcím. A oni jsou nastrčené trojské koně jako předtím, dost často, a snaží se udělat, já tomu říkám, tunel na konci tunelu. Za draho to prodat těm obcím zpátky. To znamená, zaplatíme to ještě znovu a nic se nebude vyšetřovat. Takže ne, není důvod. V okamžiku, kdy končí smlouva, tak hodnota té provozní fabriky není tržní hodnota dneska, kdy to generuje 40, 50, 100 milionů zisku. Ale je v podstatě zůstatková hodnota aktiv. Protože ta fabrika v okamžiku, kdy nemá kontrakt s městem, nemá žádné finanční prostředky na to, aby dál fungovala, to znamená, je v podstatě před krachem. A tam bych já řekl, dobře, zachovujeme se korektně, za zůstatkovou hodnotu aktiv a nějaký malý bonus nahoru, to od vás koupíme a balíš se, my si to koupíme zpátky, ale rozhodně za to nebudeme platit miliardy. To je druhý krok. Třetí krok je rozhodně neuzavírat další smlouvy. Ta, nemyslím teďka tam, kde byly uzavřené, ale tam, kde nebyly uzavřené. Tady je problém v tom, že zastupitelé se co 4 roky mění. Kdyby neexistovala pravda o vodě a databáze informací a zdokumentované kauzy, tak by o tom nikdo v republice nevěděl a ti zastupitelé by neměli na co si šáhnout, když mi volají někteří, nám se tu zbláznil starosta, on tady teďka, že se o to nechce starat a že oni to umí líp a že se o to bude starat a že on bude se dozorčí radě. Já říkám, jo, tak tady máte video, jak tohle to slibovali v roce 20 a slibovali vám inflační růst ceny vody a říkal, to zatím ne, no říkám, tak tady máte to, co slibovali 20 let, 30 let a nic takového nedodrželi. Takže neuzavírat někde tam, kde to není uzavřené, neuzavírat žádné provozní smlouvy s koncerny. Prostě vodu si pro... A starosta je od toho, aby se o ní staral. A poslední věc, to je ta Severní Morava. Tam jsme v situaci, kdy to je prostě opravdu blbě, moc blbě, tak? A tady nám nezbývá nic jiného, než podle mého mínění prosadit rozumnou úpravu zákonu tak, aby se ta voda přestala být lukrativní jako kšeft pro ty zahraniční koncerny, a pak jim říct, dobře, buď to provozujte s 1% zisku, protože je to prostě veřejná služba a priorita je tady zájem občanů a oni to stejně všechno platí, takže si to provozujte s tím, že na tom prostě vyděláte 30, 20 milionů ročně a ne 500 milionů ročně. Říkám příklad, to se musí samozřejmě nějak uchopit a pak to od nich jako koupit za rozumnou cenu, protože oni už pak pochopí, že to se jim nevyplatí, anebo a to je to, co si naznačil tou peticí, kdy já říkám, že to musí jít systémově zhora úpravou legislativy, vyjmout provozování vodovodu a kanalizaci z toho, že to je předmět podnikání, to znamená udělat z toho veřejnou službu, kterou budou provozovat vodárny, prosím vás, ne politici, ale vodárny, zodvodaři, tak, jak je to provozují doteď. A cílem fungování té veřejné prospěšné společnosti bude zajištění provozování vodovodu a kanalizaci a obnovy infrastruktury a ne generování zisku. Tím pádem se zákonně z toho stane něco jiného než obchodní společnost, která je ze zákona postavena s tím, že prostě musí generovat zisk a má právo generovat zisk. A běháme v tom oslím nebo v tom krysím kolečku zisk. A jestli to je český majitel nebo zahraniční majitel, pak už nikoho nic nezajímá, pouze prachy. Hezky to říkáš, Radku. Já jsem tady nechával běžet, jsem to rychle napsal, i odkaz, který jsi zmínil, jsem ho napsal dobře, www.pravdaovodě.cz/jak-napravit. Takže jo. Můžete na a jestli tě můžu poprosit, tak tam dej i tu petici, protože lidi uvidí, tam uvidíte, prosím vás, systémově, že prostě když se přijme 10 principů, pozor, musíte přijmout všechny, když vy necháte jeden, tak prostě v tu chvíli to je, máte děravé stavidlo, jo? Takže budete mít vodu, kolik můžete chtít a furt vám z toho ta voda poteče pryč. Tak těch 10 principů má obrovskou výhodu v tom, že oni jsou zaciklené, není to jenom naše, některé ty věci jsme v podstatě konzultovali s lidmi, kteří kdysi pracovali pro bezpečnostní informační službu českou a některé vychází z petice Right to Water, která byla předložena
asi teď řeknu 5 milionů Evropanů, my jsme z toho některé podpisy sbírali po České republice, myslím, že se podařilo za Českou republiku se sbírat nějakých 45 tisíc podpisů, teď nevím, ať neříkám nesmysl, nejenom nám, ale i dalším lidem. A ta vychází právě z toho, že sanitární technika nemá být biznis, prostě, že to má být prostě záležitost, která se týká našeho duchovna, našeho života a prostě takhle by to mělo být spravováno a nejdělat z toho kšeft. Takže určitě se zajímejte dál, pokud vás to zajímá, tak jako tady nás s Radkem Novotným a děkujeme za sdílení samozřejmě rozhovoru i za vaše komentáře a zpětné vazby. Další otázka, Kateřina Lukavcová. Není to má příbuzná, nebo možná je, jenom o tom nevím. Panu Novotnému velké děkuji za celé ty roky vytrvalosti, kdy si lidé uvědomí, že voda je život, ptá se. Tak ty už tady na to odpovídal, Radku, já si dovolím přeskočit, protože už vysíláme hodinu a půl, tak jdu další otázce. A nebo pokud tomu něco chceš, Ježišmajra, abych to tady nezazděl. Já si myslím, že lidi si to uvědomujou, že to roste, ten počet lidí, díky bohu. No. Děkujeme za otázku, tazatelce, moc si toho vážím. Jaroslava Magdalová psali, že ve Francii je nedostatek vody. Kdy Francouzi odejdou starat se domů? Ne, Francouzi už se starají, ale koncerny se nestarají. Jo. To je odpověď v podstatě prostá. Ve Francii se snaží, řeší, ale řeší to vodaři, kteří tam jsou a ty vodaře prostě ti vodaři pracují pro ty města obce, pro ty starosty, pro ty, kteří tam jsou. Je to strašně důležité, protože si uvědomte, že v okamžiku, kdy ten koncert převeze provozování vodovodu a kanalizací, tak v tu chvíli vám veme veškerou vodárenskou inteligenci a ty lidi jsou povinni pracovat pro něj. To znamená, koho chleba již toho píseň zpívej. A ten starosta je pak jak náhy v trní. On nemá vodaře, za který může jít, který není placen koncernem. To znamená, on se jde ptát na základní věci pro občany, ale ptá se toho koncernu, jenž má prostě zájem kšeft. To znamená, odpověď na vaši otázku je, ano, od nich se už starají, ale starají se tam vodaři, kteří to dělají pro ty starosty. Pojďme toto zavést, prosím vás, v České republice co nejdřív. Stanka Marešová, jak si můžeme za přiměřenou cenu dopřát doma opravdu kvalitní vodu? Doporučil byste nám něco, prosím? Já si myslím, že vodovod je kanalizace provozované městskými vodárnami, ale na rovinu i těma zahraničníma dodávají relativně kvalitní vodu. Mohla by být kvalitnější, kdyby bylo opravené potruby v té kvalitě, kdyby ty peníze, ty miliardy, které tekly do zahraničí, byly vrazeny do těch trubek. Problém je, že ty trubky nejsou vidět a politik, který něco, co vybuduje a není to vidět, má pocit, že nic neudělal a nemůže to použít pro volební kampaň. To znamená, tady není o tom, že si budeme všichni kupovat filtry. Pojďme opravit trubky, pojďme vyřešit kvalitní čistírny odpadních vod, aby se nám voda vracela, nejenom, že my ji dostaneme, ale aby jsme ji do přírody vraceli čistou. A to je o investicích, o penězích. To znamená, pojďme peníze, které se od nás vyberou, zaciklit v tom vodárenství. Já vím, že jsem vás teď nepotěšil, že vám neřeknu značku filtru, který si máte pořídit, ale to přece je nesmysl, aby si 15 nebo 10 milionů lidí kupovalo filtr. Postavme kvalitní čistírny odpadní vod, kvalitní přečerpávačky. A když už se ty prachy od nás vyberou, jakože oni se vybírají, tak je vrazme zpátky do toho odvětví, abychom tu čistou vodu měli a nemuseli si kupovat filtry. Otázka od Jany Linhartové. Dobrý den, jaký máte názor na cenu vody Plzně severu ve výši cca 155 korun za metr krychlový? Za stejnou vodu v Plzni zaplatí Plzeňané 102 korun za metr krychlový. Děkuji. Jak je to možný, Radku, že se obecně cena může lišit podle třeba města nebo kraje? Podle provozovatele vodovodu a kanalizací a podle toho, odkud má vodní zdroje, kdo to dodává, v jaké má výrobní režie, a podobně. Sever Plzně měl, prosím vás, vždycky vyšší cenu vody než celá ta vodárna Plzeň. Vodárna Plzeň léta byla v rukou zahraničního koncernu Veolia od roku, myslím, 96 do roku 2016, teďka nevím přesně ten rok, nebo 13, to je jedno, jo, dlouhá léta. Ale vždycky měla Sever Plzně dražší vodu a já si myslím, že tam je provozovatelem vodárenská a kanalizační, nebo tak nějak se jmenuje ta společnost. Jo, a teď nevím, jestli je provozovatel nebo není. Je to dané tím, že to provozuje někdo jiný a že tam není ta cenová solidarita. To je to, co jsem trošku naznačoval, já nevím, před 20 minutama, když jsem říkal, že
že i na té dědině by měla být cena voda stejná, jak v tom městě, protože na té dědině žijou ti lidi, kteří nás zase živí tím zemědělským výrobkem. Jo? To znamená, v těch regionech, kde se ta cenová solidarita nedodržela, tak prostě ty, kde mají těžší podmínky, kde to třeba musí honit přes hory. Vysočina třeba, když se podíváte na Vysočinu, tak zjistíte, že tam je cena vody taky vysoká. Ale to není Ostrava, to není Brno, to není Praha. Tam nežije milion lidí na jednom fleku. Tam žije, já nevím, řeknu 200 tisíc lidí, ale v našilené ploše, kde se to musí čerpat ještě přes kopce. Jo. Takže tady vás, paní, nepotěším. Je to dané provozovatelem a tím, že politici zrušili cenovou solidaritu, nebo ne, že tam není nastavená cenová solidarita v rámci třeba kraje, což si myslím, že by mělo být. Jo. Ale to je na diskuzi. Tohle není tak, že bychom teď to takhle luskli a řekli, když toto zavedeme, bude to fungovat. Ale myslím, že s těmi principy bude souhlasit i ta paní. Říká Radek Novotný, host dnešního neformálního rozhovoru tady na blogu Zákony bohatství. A všem vám chci moc poděkovat za vaši přízeň, za vaše zpětné vazby i kritiku. Vážím si toho, nemusíte úplně se vším souhlasit, perte se o naše právo to říci, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, tak by to mělo fungovat ve zdravé společnosti. Já jsem dopil ze zavařovací sklenice čaj. A vám všem chci moc poděkovat za to, že tyto rozhovory vnímáte, protože oni vznikají tak, jako já tady piju z této zavařovačky, v podstatě od úplně od samotného začátku s takovou tou energií vám prostě něco sdělit. Ne být perfektní, ne mít ty rozhovory dokonalý, vždycky se skvělou grafikou a ze vším, ale prostě mít tady lidi, kteří mají co říci. A to si myslím, že má v této době větší hodnotu, než mít nějaký tady hezký prostředí a já nevím co všecko. A vy, co to vnímáte, tak jsem vám opravdu velmi vděčný. Já jsem rád, že jsme na stejné lodi a jsem rád za to, že se mnou tyto rozhovory sdílíte dál mezi lidi, protože jsou tady klíčové informace i v této době, která je informačně přesycená, takže si děláte prostor na to se podívat. Díky moc. A Radku, tobě chci poděkovat obzvláště za tvoji vytrvalou práci. 21 let je dlouhý čas a já věřím tomu, že tvůj odkaz už dneska pracuje za tebe v srdcích mnoha lidí. Pokračuj dál. Dám ti ještě slovo závěrem. Vám všem díky za sdílení, za komentář, za odběr, za vaše otázky. Neříkám to dost často, jak bych asi měl, protože chci využít čas hlavně pro hosty. Díky vám tyto rozhovory vznikají. To není moje práce, já to cítím jako práci nás všech, kteří se tady a sledujete a pokládáte otázky. Takže vám obrovské díky, že si tu minutu denně najdete a napíšete svůj dotaz. Díky vám, ty rozhovory jsou zajímavé, díky vám dostávají na takové té energii toho, že jsme sousedé, že jsme si blízko, že si rozumíme a že si máme o čem povídat. A to je pro mě velmi cenné. Ať už jsem kdekoliv na světě, vždycky se takhle s vámi vracím tam, kam patřím, a to je domů. Radku, máš ty ještě něco na srdci, co by si rád zmínil? No, já to mám jednoduché. Prosím vás, pokud můžete, podpořte Tomáše a ten jeho systém, co dělá. Protože já si osobně myslím, že asi základ je si dělat na to, co se kolem nás děje, názor, nebo vyslechnout si názory ostatních lidí a pak si z toho prostě to poskládat po svém. Za sebe říkám vždycky, prosím vás, nevěřte mi, nevěřte koncernům, prosím vás, nevěřte politikům, věřte sobě. A já si myslím, já sleduju Tomáše už další dobu, neříkám, že sleduju každý jeho pořad, ale sleduju i hodně rozhovory s těmi lidmi, kteří prostě jako opravdu pro mě jsou, nevím, jak bych to řekl, prostě opravdu, jako normálně bych si takového člověka neposlech, kdyby neměl rozhovor s Tomášem. A vidím, poznej svého nepřítele, tak to řeknu, to si myslím, že je dobré. A samozřejmě se dozvíte, když jsem slyšel třeba rozhovor s paní Hoganovou nebo s lidmi, kteří to také, zjistíte, že není všechno marné, že spoustu věcí se vnímá, spoustu lidí o tom přemýšlí. Takže jestli můžete, nebo jestli máte, jestli vám tohle dává smysl, tak prostě toho chlapa podpořte v tom, co dělá. Protože on pomáhá vlastně každému, s kým o tom mluví. Jako jo. To není o tom, že má teďka, nevím, jsem si všiml, že máš 100 000 lidí na YouTube jako odběratelů. Klobouček dolů. Já sám jsem z toho byl mile překvapen. Mě to napsala jedna faninka na Facebook a já jsem tehdy někde přecestovával. A jak říkám, je to dílo všech fanoušků, všech ano, lidí. Já se toho vážím. Je to super, bezva. Nicméně, víš, Radku, když mě smazali Facebook ze 120 tisíci lidmi, protože jsem vysílal to, co se prokázalo za několik měsíců později. Pravdivé.
tak ono pak ty čísla začneš vnímat trošku jinak a už jako se nepohybuju, troufnu si říct, že se nepohybuju v té rezonanci čísel, že to pro mě něco znamená. Pro mě každý jeden člověk, byť by ten rozhovor jednoho člověka probudil nebo jednoho člověka navedl k tomu se zamyslet, tak cítím, že jsem splnil své poslání. Takže to je pro mě víc než nějaká cifra. Ale děkuji, že jsi to zmínil, protože já jsem nepochopil to ještě... Omlouvám se, skočím ti do řeči, nepochopil jsi, já tohle to vím, Tome, o tobě, já to mám úplně stejně, my máme, já nevím, 60 tisíc lidí na Facebooku a když nám to vypnou, tak to tam zítra není, jo, ale neznamená, že 60 tisíc lidí se za těch 5 let nebo 8 let něco nenaučilo a neví, jo, takže to už nevypnou, jo, to já vím, já jsem říkal klobouček dolů, že prostě tam bys ty lidi neměl v okamžiku, kdyby to nemělo obsah, kdyby to nemělo smysl, kdyby to těm lidem nedávalo smysl. A ta podpora tvoje umožňuje, že ten počet lidí prostě poroste. Jo? Takže proto říkám, že to je cesta. Já jsem to říkal teďka před, jak je teď manifestace před úřadem vlády. Já jsem tam byl jako první, kdo tam přišel na KTVčko. Za spoustu lidí mě za to splulo, že jsem tam šel. Já říkám, ne. Jako je třeba si vzájemně pochválit, to je pucle. To se skládá každý kousek, každý, kdo k tomu něco dělá. Takže děláš kvalitní práci, a samozřejmě děláš díky tomu, že ti lidi pomáhají, jinak bys je nebyl schopen dělat. Takže lidi, děkujeme, já za sebe, za podporu nadačního fondu, ale samozřejmě tady v tomto případě Lukášovi, protože si myslím, že odvádí dobrou práci. A to, že nás kopeš těma svýma otázkama do zadku, je strašně užitečné, protože ležet na tom gauči a jenom nadávat je něčem. Děkuji lidi, že to sledujete, držte se hrnáně, jak říkali naši předci. Děkuju moc a odkazy máte pod tímto videem, mrkněte na Radka, jsou tam všechny odkazy, které jsme tady zmínili, plus pokud teda zvažujete se potkat osobně, doražte, moc rád vás uvidím v Praze na besedě, těším se na vás, kouknout se vám do očí, podat vám ruku a prostě se pobavit jako normální lidé, nejenom takhle online. Mějte se hezky, opatrujte se, přeju vám vše dobré a těším se na vás v dalších rozhovorech.